věc, kterou dělá mnoho Židů z celého světa. Tak zaprvé jsem Žid. A nějaký to povědomí nebo uvědomění jsem měl tehda. Za druhý to byla taky jediná změna na světě, která byla ochotná mi zaplatit studia. Celou pubertu. Mýho bráchu stloukli v 9 večer na Karlovém náměstí, když šel do tanečních a nikdo mu nepomohl. Mně se to tady ještě nestalo.